Nazdar bumbrlíkci a ahoj Majku. Ahoj Filipe. Nazdar kamarádi. Čau. Ahoj. Ale počkej, já už je to to. Musí chyt nějak... No, to vyvetřilo už. No já snažil jsem to projet co nejrychleji, že jo, vole, no. Úplně jsem to vyprdal. Já jsem to tady teď taky klepnul. Sakra. No. Ještě si se začmuchal, vole, do dálničního sloupku, a přímo do betonu. Já je zpívá ten zásek tam, ty vole. No tam jsem se velmi ošklivě pomačkal, vole. A zrovna zatáč, to tě. Ano. Ty kolem něk projedeš a mi do tebe to, nabůraj, ty vole, není zač. Vleza. Ty se teď vrátím, Majku. Jde na hovno, že oni mají se... Jeď, ty vole. Mají seriovky a jako... Jo, já s tím nejmo. Hello darkness, my old friend. No. Jsem ti zmizel, víc, jsem mi to lagnul. Jsi zblokoval, ne? Ne, máš Majku na boku za nápis. Tesco Finest. Hovno, fakt Tesco, jo. Jo, počkej, to byla vlajka, tyhle. Vy jste jantaři, co to tady bylo? On mě tam nechtěl, no, on mě tam nepustil ty vlajky, ty vole. Zajemněli. Jsi ho klidně kouřko. Je podhodil. Srandisto. Nějakej stuklu, že ho tam pokuje. No, ten mě boural od začátku, nějaký idiot. Tomu asi nikdo neřekl, že modrý jezdí spolu a červený jezdí spolu, ne, ty vole, podstatě jich bude motat s tím. No, hlavně, že děláš frajera, viď? Trošku by to nezatočilo. Ty vole, powered slide! Co mi ty bude srát s tím kvatrem, ty vole? Ne, to je dobře, víš co? Jak se to točí, ty vole, co to bylo? Kam jsi jel? On by si ty baráky, co máš zahraní. Je kokot, vole, nějaký červenej, ty do mě bourá, vole. Jo, ten Majk, no jistě, vole. Ty se tě ani nedot. Ne. Ty jsi vyklul z té zatáčky, ty vole, co mi tady říkáš. Ty blábolo, ty vole. Hele, může dále? Ne. On mě vypinkne až k moři, vole, a řekne, že já jsem po něj vrazil. Počkej, já si to uložím, jo, ty. Ježiši, tady ta pindlovina mrňala. Tak, tady to asi Majk vyhraje. Chtěl si říct, Majk to zase vyhraje.